Krásný den, přátelé, tak dneska slíbené video ohledně toho, proč přecházím na tlačítkový telefon. A volám zrovna, vysílám tady ze skal. A možná to je takový jako hezký symbol toho, proč. Protože zásadní informací je to, že vlastně kam my směřujeme pozornost, to roste. Já jsem velmi často tady v přírodě na skalách, kde se věnuju vztahu s přírodou, s naší přirozeností a to vnímám, že je ohromně důležité. A teďko. To, co přináší technologie, třeba chytrých telefonů, má své velké benefity, plusy, v lecčem to dokáže vlastně náš život zjednodušit. Ale je to trošku iluze, protože všechny možné sociální sítě, ale i aplikace, to, na čem trávíme většinu času v randění s naším telefonem, nám zabírá naši pozornost. A pozornost je v dnešní době ta největší komodita. Všechny reklamy, já jsem kdysi pracovala v neuromarketingu, tak vím, jsou aranžovaný. Miliony jsou nality do toho tak, aby upoutali naši pozornost. Tak, aby vlastně skrze to my jsme víc konzumovali třeba. Ale není to jenom o tom konzumu. Je to i o tom, že vlastně ta naše pozornost rovná se naše energie. A v momentě, kdy naše pozor, my máme nějaký jakoby omezenou kapacitu ty naší pozornosti denně, a v momentě, kdy my ji vkládáme třeba do sociálních sítí, kde většinou sledujeme životy jiných lidí, co to je? Spouští to v nás prostě destruktivní programy jako závist, žárlivost, porovnávání se, srovnávání se. A my tímhle s tím, že to sledujeme a pak se zabýváme zcela třeba podvědomě těma našima programama, tak naše energie jde do koše. Jo? Obecně z naší energie je to tak, že my jsme nastavováni, programováni už od malička, že spousta naší pozornosti jde ven, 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 ven a my se snažíme čerpat informace zvenku. Ale pro nás, pro naši jedinečnost a pro náš život autentický a možná i pro náš smysl v životě, tím nejdůležitějším referenčním bodem a tou nejdůležitější informací je informace, kterou my získáváme z našeho vnitřního světa, to znamená z našeho nitra. A tam se můžeme dostat jenom pokud my máme dostatek pozornosti a dostatek prostoru k tomu všímat si, co se děje uvnitř nás. A teď vemte si jednoduchý příklad, jo? A v dnešní době, kdykoliv, kdekoliv se podíváte, že lidi na něco čekají, na tramvaj, na výtah, tak okamžitě vytahují ty mobilní telefony, protože tímhle s tím vlastně zabijou tu v uvozovkách nudu, ten prostor, mají pocit, že dělají něco užitečného, ale zároveň se ochuzujou, nebo ochuzujeme, já taky mám ty tendence právě to dělat a nechci to dělat, ochuzujeme se o ten čas, a prostor, ve kterým my můžeme vlastně vychytávat signály zevnitř z našeho těla, jo? Z té přítomnosti, kdy my můžeme tu pozornost věnovat třeba chvilkovému zastavení, meditaci. Ty všechny okamžiky, kde my třeba máme ty tendence se netrpělivit, jsou vlastně okamžiky, které nás zvou k praxi všímavosti, k praxi bytí tady a teď. A já vnímám sama na sobě, že vlastně to, když já mám k dispozici tenhle ten zdánlivý chytrák, tak se ochuzuju o tyhle ty výjimečné okamžiky, které jsou pro zastavení, které jsou pro praxi, ve kterých se neděje nic. A vlastně tolik se toho neustále děje v tom nic.
No a ty technologie, ty chytré telefony jsou nastaveny velmi chytře, tak, že oni nám dávají nějaký jakoby příjemný pocit, jo, toho, když máme pocit, že jsme s někým v propojení, když jako to propojení přes ten telefon zdaleka není tak kvalitní a tak výživné, jako to propojení naživo. A oni v nás spouští takový jakoby pocity, ze kterými krátkodobě třeba se nám jakoby uleví, nebo je nám příjemně, ale z dlouhodobého hlediska to vlastně odčerpává naši energii, naši pozornost a nedělá nám to vůbec dobře. Dokonce jsou i výzkumy vědecké, které zjistily, že jenom to, že mám telefon položený na stole, snižuje moji kapacitu třeba k nějakému výkonu nebo kapacitu k tomu soustředit se, což je jako fakt docela zajímavý. No a právě to, že jenom ta přítomnost toho telefonu, my jak ho máme spojený s tím, že vlastně neustále tam na něm něco děláme, hledáme, tak může být spouštěčem k tomu vlastně bezmyšlenkovitě brouzdat na těch sítích. Když si to máme z hlediska třeba závislosti, tak k těm závislostem jsou nějaké vnitřní spouštěče, ale i ty vnější. To znamená pro někoho, kde je závislý na alkoholu, to, že má flašku doma, tak je určitě velkým spouštěčem k tomu, aby se napil. Pro někoho, kde je závislý na telefonu, na sociálních sítích, tak už jenom to, že prostě má ten telefon u sebe, je velkým spouštěčem. Proto se dělají digitální detoxy, o tom mám taky natočené video a myslím si, že takovej digitální detox je taky krásná věc, nebo omezení, postupné omezení různých aplikací ve svém telefonu. A já jsem zjistila, tak jak jste si různě typovali, proč ten tlačítkový telefon chci, tak někdo napsal, že určitě nejsem závislá, protože na tom telefonu netrávím tolik času. A je to pravda, netrávím na něm hodně času v momentech, kdy opravdu dělám něco, co mě naplňuje, ale jsou momenty, kdy toho prostoru pro nic je víc a v těch momentech já mám tu tendenci, a dobře to o sobě vím, vlastně na ten telefon šahat a tou mojí pozorností plýtvat. Takže proto chci si to jasně nastavit, že mám tlačítkový telefon na hovory SMSky, které často vyřizuju, které jsou jako součástí, velmi aktivní součástí mé práce. A pak chytráka si ponechávám taky, nezbavuju se ho úplně, ale bude mít velmi jasné funkce. Na natáčení videí, na focení, budu si tam asi stahovat nějaké zajímavé studie a podcasty, které mě zajímají ze studijního hlediska. A to je všechno. A po tomhle tom malém úvodu vám dám ještě ty další moje důvody. Nám se stalo teďkom s dětma. Já mám děti 9, 5 a 2 roky. Žádný z nich ještě vlastně nemá telefon. Ale když jsme byli na dovolené, tak párkrát zaznělo z jejich úst něco, chtěli po mně nebo po manželovi a říkali, no vy jste pořád na tom telefonu. A je to zajímavé, jak vlastně ta naše mysl okamžitě vystartovala, no ale my tady děláme něco důležitého, řešíme tu práci, odpovídáme na maily, ta naše mysl je totiž taková jako opička dobrá, že ona jako vždycky si najde tu nějakou jako racionalizaci, proč je to správně. Vždycky si najde tu výmluvu. Ale někde jako deep down my moc dobře víme, jako že to není úplně optimální. A když jsme se sebou vlastně upřímní, tak je důležitý pak jít do nějaký akce, ve který to začnu měnit. Takže ta akce s tím tlačítkáčem je pro mě vlastně takovým nástrojem pro tu změnu, ale podle mě to omezení a šetření si své vlastní mentální energie jde udělat klidně i s tím chytrým telefonem, takže si tam vymažu některé aplikace, které vím, že mi ten čas požírají, a možná jako ten krok číslo 1 nainstaluju si naopak
tu aplikaci, která mi zkontroluje, jak dlouho já vlastně na tom telefonu trávím času denně. A pro většinu z vás si myslím, že to může být velké překvapko. No, řekla bych, že většina si to ani nenainstaluje, protože přesně tuší, že by jsme byli možná nemile překvapeni. No a pak vědomě ten čas, vlastně když já už mám přehled o tom, jak to mám, tak pak to můžu začít vědomě měnit a můžu se s tím i trošku hrát. Můžu si nějaké aplikace odinstalovat, můžu si dát doma no-go zóny, to znamená třeba ložnice a kuchyň, místnosti, kde se dějou zajímavé věci, ložnice, kde můžeme spolu spát nebo dělat spoustu krásných relaxačních věcí, meditační místnost. Kuchyň, kde můžu vychutnávat chutě, vůně, zase interagovat s okolím. Takže tam třeba ten mobil nebereme, nebo ho záměrně někde necháme. A já právě tím, že jsem začínala záměrně ten mobil nechávat doma, a tak dál, tak vlastně pak se mi nešlo dovolat ani mi napsat, což zase v některých případech není úplně žádoucí. Takže děti a příklad, jaký my dáváme dětem, že jsem se rozhodla, že taky vlastně ten tlačítkáč ten chytrák nebudu používat v momentě, kdy tam jsou moje děti, abych jim nedávala ten příklad rodiče, který není přítomný duchem a celou svojí pozorností je v nějakým jako virtuálním světě, ve kterém, ačkoliv si to racionalizuje jinak, tak 80% času vyhazuje do koše a sjíždí nějaký jako blbosti životy jiných. Takže tohle je určitě pro mě velký důvod. Příklad dětem. Určitě taky elektrosmog, taky jste to tam psali. Záření, který je taky přítomný v těch našich přístrojích, proto taky říkám, že velmi často mám ten telefon i na fly mode, takže pokud mi voláte, nemůžete se mi dovolat, tak mi napište SMSku, když budu dostupná, ráda vám pak zavolám nebo napíšu zpátky. Pozornost. V momentě, kdy opravdu ten telefon sebou nemám, tak najednou vzniká spoustu okamžiků, kdy já se můžu jenom zastavit, trénovat všímavost, jen tak být, a to je úžasné. Závislost, ano, mám tam i to, že pozoruju u sebe ty prvky závislostí na sociálních sítích. A měla jsem tam ještě spoustu dalších důvodů. Dokonce jsem si je sepsala a už je tady nemám. Ale možná ještě jednou jakoby zopakuju to, že všechny ty, nám se zdá třeba, že Facebook, Instagram, že jsou zadarmo. Ale kdybychom to vnímali z hlediska energie, kolik nám ty energie sežerou, tak zdaleka bychom jim nebyli tak otevření. Já Facebook chci dál používat v rámci hlavně opravdu práce. Možná dát si 3 nebo 4 stránky, které sleduji, kterými připadají smysluplný, naplňující, ale to je tak všechno. Byl tam nějaký komentář, kdyby tohle udělali všichni, tak jaký by měli pak smysl ty vaše videa? Já bych byla ráda, kdyby to udělali všichni a kdybychom mnohem víc byli v přítomnosti v těch vztazích, které doopravdy žijou, které jsou doopravdy živoucí, protože máme ty tendence, já je občas taky mám vlastně jít do té neomezené propojenosti se všema, s celým tím internetem, ale to, na čem doopravdy záleží, jsou ty vztahy, které my žijeme tady a teď, denně. Jo? A jak to vidím, že my jakoby prodáváme do svojí pozornost, ta pozornost se vsakuje do nějaké jakoby sítě, která vlastně kolem nás na život teďkom vůbec není a tím ochuzuje vlastně ty vztahy, ty reakce, které my můžeme mít s těma našima blízkýma, tak to je opravdu smutné. Dokonce jsem nás nachytala s manželem, že jsme jednou takhle někde seděli a každý si na tom svém mobilu něco četl nebo zkoumal.
to jsem se taky jako tak zastavila a nebylo mi z toho úplně hezky, protože, no, protože znáte to, že kolik my si opravdu v té své fyzické blízkosti můžeme dát, můžeme se vyměnit a takhle utíkáme do nějaké virtuální reality, která nemá smysl. No takže tak. Další možná moje pro... vám ještě napíšu do komentáru, až najdu svůj aha papír. A nechci tím říct, že to je jenom špatně. Ty všechny smartphony. Myslím si, že je důležité používat je vlastně inteligentně, používat je ve svůj prospěch a možná jako číslo jedna mít opravdu přehled o tom, kolik času já tam trávím. Opravdu si udělat tohle, zaznamenávat si to nebo stáhnout si aplikaci, která to zaznamenává za mě a pak si dát nějaký jakoby chytrý časový okénka, kdy jsem úplně bez toho a nastavit si jasně vlastně, co chci používat, co pro mě má smysl a co nemá, protože ačkoliv to tak možná nevypadá, život je krátký. Naše energie a naše pozornost mají velikánskou cenu. A my v momentě, kdy začneme svoji energii a pozornost používat v souladu se sebou a všímat si, jaký signály tady a teď vyplývají z našeho těla, z našeho reálného okolí, tak to bude mít na náš vliv, na náš život ohromně pozitivní vliv, proto učím taky všímavost a mindfulness. A když vidím, jaký opačný vliv můžou mít ty technologie, tak právě proto mám chuť s tím něco dělat, mám chuť na sobě s tím experimentovat a mám chuť to i šířit do světa. Takže budu ráda za vaše podněty, budu ráda, když se k mé výzvě, a nejde o to mít tlačítkový telefon, ale nějakým způsobem začít opravdu chytře používat chytré telefony, když se přidáte ke mně a budete sdílet vaše aha, vaše pro a vaše objevy v tomhle tom tématu. Mějte se krásně. Ještě vám tady ukážu moje okolí. Mám se tam podívat.